Tak ahoj, dneska to bude taková dřevorubecká kuchyně. Mám tady dva hevery, který používám na přetláčení silných nebo hodně zaklněných stromů. Oba mám takhle plaple stejný na řetízkách. Kolega Tomáš, ten tam má ještě ze spoda navařenou trubku. Myslím, že je to hodně dobrý. Když je potřeba z nějakého důvodu vyndat hever ze stromu. Potom k tomu mám tyčku. Tu mám jinou, než se prodávají ty skládaný. Mám tady karabinu na pásek. Zároveň to mám udělaný jako vejšku heveru, takže když dělám kapsu, přiložím si ke stromu jenom tyčku. Platle je dobrý mít silný. Mám tady dvě už použitý, které byly ze slabšího materiálu a moc dlouho to nevydrží. No, to by bylo o heverech asi všechno. Když je strom hodně zakloněný, dávám tam někdy i dva. Najednou nechám nedořez 10, klidně i 15 cm. Dokud se strom nenarovná, tak ty dva s tím hejbnou, až potom nedořez přiřezávám. Potom tady mám ještě háček, který jsem našel ve starém železe. Nevím teda, kdo to mohl vyhodit. Asi dvakrát jsem ho použil. Sundal jsem s tím zavěšenou asi půlkubíkovou řízu. Je kovaný, takže i když je takhle naplocho, drží to dobře. Navíc se to na kmeni nijak netočilo. Je to škoda to vyhodit, někdo se s tím dělal a kdybych to nikdy nepoužil, tak mám to schovaný. Tak to bude dneska všechno. Doufám, že to někdy převedu v akci. Mějte se, ahoj.